Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s hrou, která se jmenuje Euphloria. A snad nemáte déjà vu, protože tohle je Euphloria HD. Ano, je to... no, co je to? Není to pokračování. Není to datadisk, není to DLC. Je to v podstatě remasterovaná, vylepšená verze původní Euphlorie, kterou jsme si představili v minulém videu, a ne, tohle není, že bych dělal na původní hru a remasterovanou hru, že bychom si příště udělali třeba Age of Empires 2 původní a pak to HD. Tohle je v podstatě situace, která se mi začíná stávat docela pravidelně, a to, že udělám video na hru a za den vyjde úplně jiná verze, která totálně všechno překopá a já to video dělám znova. No, tady se to stalo úplně nečekaně, třeba u takového Elite Dangerous se to dalo čekat, vzhledem k tomu, že se jedná o beta verzi, u Euphlorie se to čekat moc nedalo, vzhledem k tomu, že ji mám na Steamu asi tak rok nebo dva a nic se s ní nedělo, až teďka najednou z ničeho nic, v pondělí natočím video, v úterý vyjde tahle verze, super. Tak pojďme se asi v rychlosti, jenom nebudeme vysvětlovat úplně všechno to, co jsme vysvětlovali v minulém videu. Docela velké množství z vás se na něho podívalo, takže jistě už určitě víte, o co se jedná. Spíš se zaměříme na to, co se mění. Tady se z toho zatím nemění moc. Je zde opět skirmish, jsou zde skirmish arenas. Předtím to bylo jinak, myslím, že pojmenovaný nebo podobně. Nevím, proč jdu zpět. Ale vlastně se vám odemknou, až postupujete v tom story modu, který zde máme. Vidíte, že se nám ještě něco odemkne časem. Tak, tady jsem se dostal, zkoušel jsem se dostat někam dál, než jsem byl v předchozí hře. Abych pravdu řekl, tak to není úplně samý, je to úplně překopaný, zvlášť ten tutoriál, protože ten tutoriál je samozřejmě zase udělaný podobně, že v jednotlivých levelech vás učí nové a nové věci, ale tady je to opravdu co level, tak to nová věc a tu věc se teprve naučíte, to znamená, že třeba dejme tomu, zde se naučím posílat určitý množství semínek, ale i když vím, jak se to dělá, tak tady prostě na prvním levelu to použít nemůžu. Naučím mě to a budu to moct používat až třeba tady na levelu 5. Jo, takže vám to postupně ukazuje, odemyká nový věc. Je tam pár nových mechanik, nové ovládání, které není zrovna, si myslím, nějak extra úžasné. Pojďme se to podívat. My jsme tady obklíčeni těmi, kteří si říkají Vicious One, a jenom to zapauzuju. Všiml jsem si, nebo to nemusím pauzovat ani, všiml jsem si, že se ty levely generují náhodně, což je velmi zajímavé, protože minule to bylo úplně jinak rozestavené ty planety. Samozřejmě zase bylo, že měl jsem jednu a druhou a mezi tím byla jedna nepřátelská, tady bude určitě plno nepřátel. A já jsem obklíčen nepřáteli samozřejmě, to se určitě dozvíme. Každopádně se dělo ovšem to, že to bylo jinak úplně rozestavený. Takže ty levely jsou do jisté míry náhodně generované, což je zajímavé rozhodně. A náhodně generované jsou i tyhle ty statistiky těch jednotlivých jader, těch jednotlivých planet, asteroidů, ať už tomu chcete říkat jakkoliv. Vyrobíme si strom. Víte, že ta grafika se zlepšila. Co se ale hlavně zlepšilo, tak jsou zvuky, tak je hudba taky, i když už předtím jsem i v minulém videu říkal, že ta hudba je super a rád bych si poslechl soundtrack, no tak teď mám možnost, protože opravdu vyšel soundtrack. Nejsem si jistý, jestli byl už předtím, ale teďka už je. Zahlídl jsem ho na Steamu, soundtrack Euphloria HD, tak o tom zauvažuju. Minule jsem vás trošku klamal, protože jsem vám říkal, že tahle hra se dá sehnat za pár drobných, no ona taky dala, ale jaksi už nedá, protože jak vyšla ta Euphloria HD, tak ta původní hra samozřejmě zmizela. Ti, co si ji koupili předtím, ji v knihovně stále mají a dostali i Euphloria HD, ale
koupit se dá, mám takový pocit, už jenom Euphoria HD, jakoby oficiálně na Steamu, možná někde jinde bude koupit ještě původní, ale teďka stojí nějakých 15 euro nebo kolik, což je jako, jo, dostanete to zpátky v tom hraní, ale zase si nemyslím, zase, jako říkám si 9,99, to by ještě bylo OK. To by bylo tak akorát. No, tak my si tady musíme probít hlavně přes tenhle parchanta, tak ovládání už se neděje, že když si takhle, že jo, dřív podle toho, jak jsme to natáhli, tak jsme si vybrali množství semínek, který jsme chtěli poslat, teď to ne. Teď prostě to natáhnete na tu planetu, kam chcete jet, udělá se vám kolo a vy si takhle vyberete, kolik tam chcete poslat, jo, může to být jeden, může to být všichni, může to být půlka, případně, když si vyšleme teda jednoho, tak potvrdíte, případně můžete udělat to, že když chcete poslat jenom jednoho, tak tady máte možnost kliknout jeden a vyšlete pouze jednoho, což je docela fajn. Tady zde pak máte možnost si vybírat podle těch schopností a vlastností těch jednotlivých semínek, že si chcete vybrat silný, na energii, na sílu, na rychlost a tak dále. Tady jsou pak nějak... Co je dokonce tohle, ty bláho? To, abych pravdu řekl, tak jsem asi nedával pozor v tutoriálu. Protože jsem něco přehlídl. No, jednak je tu ještě několik šikovných věcí. Chybí mi tu tooltipy, protože tutoriály mě absolutně nebaví a přeskakuju je dost často, což je docela blbý, když chcete pochopit nějakou složitou hru, ale dělám to. Tak by mi pomohly tooltipy, že by mi vyjelo, co znamená třeba tohle, jo. Ale jsou zde třeba tyhle tlačítka, to je možnost dát na třeba na nějaký asteroid, takzvaný beacon, tedy nějakou boj. A všechny semínka, které se vyprodukují třeba na téhle konkrétně, na téhle planetě, na tomhle jádru, pak poputují automaticky na to jádro, kde je ta beacon, kde je ta boje. Je docela zajímavá věc. A jedna z těch úplně asi nejzajímavějších věcí, si myslím, je možnost vylepšovat ty vlastnosti toho jádra. Protože, teď jsem si zabil 10, no tak vám to aspoň ukážu, zabil jsem si 10 semínek, ono to stojí 10 semínek, vytvoří se vám takovýhle bazmekt tady. A vy si vyberete jednu z těch vlastností, které chcete vylepšit. Tak samozřejmě strength máme pěkně vysoko, speed slušnou a máme nízkou energii, tak bychom si logicky měli vytvořit energii, že jo. Tu zvolenou vlastnost už měnit nemůžete, takže když si zvolíme energii, zůstane nám to a už to nemůžeme změnit. Tak, co tady je za nepřátelé? Je to stejně jako v tom minulém levelu, je tady jeden obraný strom a jeden ten, co to produkuje, a je zde 10, je zde 9 nepřátel. Tak, my nesmíme dovolit, aby tam dostali nějaký posily, protože to bude pak problém. Minulou hru jsem prohrál, jen tak mimochodem. Tak, tohle je další velká změna. Je to laser pod. Stromečky můžou vyprodukovat takzvané kytičky. To je tak ve školce normálně. Stromečky produkují kytičky a když kytička se zamiluje s kytičkou, vznikne jiná kytička. Ne. Tady když kytička se posadí do té jádra, nebo respektive jinak. Tak počkat, jsme pod útokem a docela hardcore útokem. Víte, laser pod v akci, i bouchnu, on sebou vezme spousta semínek, ale bohužel i vlastních semínek mám takový pocit, nebo aspoň se mi zdá. Docela prohrávám, což je blbý. To přežijeme, musíme to přežít. Každopádně budeme muset zaútočit na tohle jádro, to potřebujeme získat, abychom mohli ustálit. No, tak jsme v háji. Sakra. Ale je dobrý, že se zjistilo, že každá ta hra je jiná, protože když jsem to hrál předtím, tak takhle brzo nezaútočili. A teď jsem v háji, teď mi zničejí tenhle, půjde do háje a vniknou dovnitř. No, dobrý, no. Tak jsme přišli o asteroid, ale získáme asi tenhle.
možná. Jo, jo, získali jsme ho, dobrý. Teď ho bude třeba ale ubránit ještě. Bude docela náročný asi. Ale tenhle ještě náš. No, už není, dobrý. Už jsme o něj přišli. Tím kytičkám, jo. Asi, jo, ale přicházíme vodoscem. Tak, už jsme to získali, dobrý. Ale přišlo... To prohrajeme. To je špatný. No. Tak dobrý, tak to... Tohle bude... Jo, a taky se Euphloria HD tak nějak jako stížila, no. Ach jo. Co dál? Ještě k těm kytičkám. Když máte vybudovaný strom, ten obranej, tak se vám může vyprodukovat tady na tom produkčním stromu kytička. Kytičku pak zasadíte na tom obraném stromu. Abychom si ukázali, kdybychom měli nějaký obraný strom, nějakou planetu. A no tak dobrý, tak na nás zautočili tady. A z toho pak vznikají ty takzvaný laser pody. To jsou obraný takový mini, taký systémy, které jsou docela jako hardcore, střílejí hodně laserů. To se musí nechat. A když je pak nepřítel zničí, tak oni vybuchnou a vezmou sebou jak nepřítele, tak i, jak říkám, mám ty pocit i toho, i ty vlastní semínka, což je docela blbý, no. Tak koukám, že jsme prohráli. Docela dobře jsme prohráli. No. Já nevím, přemýšlím, jestli jsem vám řekl všechno k těm novinkám, anebo ne. Asi ne. Stack. Můžete zmáčknout stack, když chcete přeskočit ten level, no. Tak je to opět jinak generovaný a tentokrát nemusíme obcházet jinou tu. To je docela fajn. Tak ono taky možná, mám takový pocit, záleží na tom, že si párkrát dáte restart a pak jste v klidu. Ale máme slabý... Tenhle je silnej, to je dobrý, ale ten už je zaplněný. Vždycky mě štvalo, že se nedá zbourat. Jo, že nemůžu zbourat jeden obranej. Tady si postavíme další teda... Mě to trošku štve, že jsme... Tady už je plno. Takže vyšleme jednoho průzkumníka. A vyšleme asi sem druhýho průzkumníka. Protože opět platí, že jakmile je 40 semínek u jádra, tak už se neprodukují nová semínka. Tady je to dokonce zvýrazněno, že vidíte, máte zelený, tak se vám to produkuje nově. A hele, tohle není obsazený, nebo je to obsazený, ale jsou tam... Tak tam pošleme 12, 13 semínek, budíš. Tady jich je trošku víc teda, tady jich je 10, no. Plus tady mají produkční strom, ale ten produkční strom by mě docela zajímal. Počkej, jak jsou silný? Ty jsou silný, i když rychlost a energie pomalá, co tohle z toho? Ta rychlost zaostává, ale jsou teda docela drsný, no. Tak dobře, to jsme teda vymlátili, tak si postavíme stromeček, ale budeme tam muset poslat ještě nějaký, protože oni nám tam zbydou jenom 3. Tak to zničte, no hura. Tak, dobře. Tak, produkujeme. Tady si postavíme další stromeček, potřebujeme hodně velkou produkci. Ale tady jednak samozřejmě své protivníky zničíte... tady nás někdo utuší. Zničíte vlastně jakoby kvalitou těch semínek, ale taky silou a počtem. Počtem hlavně. V množství je síla. Tady na nás útočí, ale to jsou chabé pokusy. To je jenom takový sondování, si myslím. To není nic, čeho bychom se měli obávat. Zatím nebudeme nikam dál expandovat. Třeba sem. Nebo respektive i posílat sondy. Oni jakmile pošlete sondy, tak jsou trošku agresivnější. No. Tady si opět počkáme na 40, až budeme mít hotovou, vyprodukovanou. Jo, a ještě jedna změna.
Ono jsem už nějaký zapomněl, ale jedna z těch změn docela podstatných, kterých se mi líbí, je zrychlování času. Protože často jste u té euflorie prostě seděli a neměli co dělat, no. Tak to bylo docela... To bylo docela problém. Tak, tady máme semínko, tímhle si ho zasadíte do toho obranného stromu. A vznikne vám... Poté vám vyroste na tom obraném stromě. Tady už roste ten laser pod. Tak, skvěle. Zase si to zpomalíme, protože už máme poměrně dost semínek vyprodukovaných. Ty kytičky a laser pody můžou taky cestovat. Takže, když uděláme tohle, pošleme ho na návštěvu tady ke kamarádům zeleným. Tady si vypěstujeme ještě jeden stromeček. Tak on by tam mohl napáchat paseku, no kdyby tam někdo byl. A vím, že on tam nikdo není. Jo, on bude útočit ale i na stromečky, což je fajn. To je paráda. Ale už bychom tam měli poslat armádu naši, 20, poloviční. Tak, tady postavíme jeden obraný, 3 produkční a jeden obraný strom, to by mělo stačit. A ten náš, dobrý. On občas mám problém docela je rozeznat. Posílej tam nějaký, oni tam zase, aha, proto tam nebyly žádný jejich jednotky, protože oni zasadili 2 stromy další, tam byl ze začátku jenom jeden. A vidíte, že ten laser pot je docela masakr s ním, jako pokud máte nějaký low energy semínka, tak pokud proti vám stojí nějaký ty low energy semínka, tak on se docela rychle a snadno postará. Tak, zasadíme obranej strom, tady co se děje? Tady zasadíme další laser pot. Někdo na nás útočí? Nikdo na nás asi neútočí. Tak tyhle semínka vezmeme a 30 ne, pošleme jich takhle, pošleme jednoho skauta a to ne, to zatím necháme tady. Dobře, tak no, já to stají s váma asi celý hrát nebudu, protože tohle by bylo hodně nadlouho. Těch asteroidů je docela dost. Kolik je tady toho? 6 jenom, ale 2 obraný stromy, to bude docela těžký, tak, ale 40, no tak dobře, tak to tam pošleme. A pošleme tam i takových 20 z tohohle a pošleme tam všechno z tohohle. Tak, jako já. Na závěr taková bitka, mohli bychom tam teda poslat i ten, ne, ten tady necháme, dobrý, necháme na obranu. Na závěr menší bitka, kterou zatím teda neprohráváme, dobrý, v klidu. Zničili jsme stromeček, tak tam zajedou. A za chvilku to bude naše, až odstraní celou tu energii toho jádra, výborně. Hele, tady jsme našli artefakt, to je další novinka, kterou jsem tak nějak nepobral, protože ono to víceméně nic nedělá, jo. Najdete vždycky kolem nějakého jádra takovýhle artefakt, klikněte na něj, něco se vám ukáže. Blablabla, dáte OK, uloží se vám jako v podstatě nějaká trofej a to je tak všechno. Nezjistil jsem, že by měl nějaký vyloženě nějaký efekt na tu hru, no, tak nevím. Tady na mě někdo útočí a docela dost. Sakra, to mi nesmí zničit tohle. Odstraňte je. Ty 2 laser pody by to měly vyřešit docela rychle. No výborně. Hele, já mám takový pocit, že jeden laser pod tady nechám. A... No, tak myslím, že budeme muset přesunout veškerou armádu sem. Protože tady to začíná být docela nebezpečný. Mají tam taky laser pod. Docela... sakra. Ty jsou silný. Počkej. Tady... Na mě útočí na víc frontách. To není fér. To jako vůbec není fér. Dělej laser pod.
Mám druhý laser pod, tak, druhý laser pod. On je docela rychle zase ale zničej, no. A on se vyrobí hnedka novej, on se vyrábí automaticky, takže to je výhoda, to nemusíte přemýšlet, nebo pamatovat na to, abyste ho vyrobili, oni se vytváří automaticky, jakmile jsou sestřeleny, tak to je výhoda. No, tady nám laser pod páchá pěknou neplechu, protože oni ho tam posílají a on je schopen vymlátit takový malý množství těch semínek a docela zavařit, no. Wow, tak jo, já myslím, že tohle bude stačit, protože není třeba, abyste viděli moji další prohru v Euphoria HD, která docela zvedla obtížnost, no. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video o Euphoria HD. A myslím, že až bude v nějaký slevě, až nebude za těch 15 euro nebo za kolik to je, což si myslím, že je docela dost, tak to rozhodně stojí za to, protože ta hudba a i ta hra samotná, ta strategie se hodně zlepšila, ta část, ten prvek té strategie v Euphorii. Takže rozhodně doporučuji. A ještě jednou vám děkuju a my se uvidíme zase příště. Tak čau.